i nepřístupný proti vám. Až vám bude jednou opravdu zle, vzpomeňte ty, kolika lidem jste ublížil. Se může proměnit. Mám nohu. Hned se podívám. V laskavého člověka. Bude naši tyka. Proč to? Komedie, která vám vykouzlí úsměv na tváři. To svedeme na sebe. Tenhle Bartoš a starý Bartoš nebe a dudy. V neděli v 18 hodin na CS Filmu.